Dobrý večer, vážení přátelé. Máme úterý, druhé úterý a je tady pan Martin Koller. Pane Kollere, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer všem, jako vždy. Máme v podstatě víc než 14 dní do voleb. Jak vy sledujete a co si myslíte o tom, jaké mají šance ty strany, které se ucházejí o přízeň? Teď nemyslím ty pidi stránky, které nemají šanci, ale ty, které mají naději se dostat do toho parlamentu, do té sněmovny. Povídejte trochu o vašich názorech na tyhle ty partaje. No, já jsem si na to vzal vlastně volební lístky, abych teda měl co do ruky, abych také viděl, kdo kam patří, že jo. No tak jako strana zelených, číslo 1. Jenom bych zdůraznil, že v některých případech je třeba rozlišovat od těch partajních sekretariátů v Praze a od lidí, kteří jsou v různě po republice, tam můžou být velké rozdíly, to je třeba příklad ODS a v některých případech i KDU ČSL, bych řekl. Ale každopádně musíme se zaměřit na to centrum a co vlastně ty strany chtějí, nechtějí. No. Takže jednička, první strana je strana zelených. No já doufám, že se do parlamentu nedostanou, teda přesně řečeno do sněmovny. Oni navíc jsou silně propojeni s Piráty. No ano. Že se vůbec divím tedy, že tato strana funguje samostatně, že tam se nedali dohromady, když se tak milují. Ale hlavně nebezpečí této strany je v čem? Oni prosazují tu zelenou sebevraždu Evropské unie, to znamená všechny možné ty balíčky, které vedou k čemu? Vedou k tomu, že v Evropské unii pomalu člověk nebude moci používat elektřinu, jak bude drahá. Podporují se všemožné zlodějské projekty, ať je to tedy solární elektřina, větrníky, které vraždí ptáky a ničí přírodu, ať je to pěstování řepky naprosto nesmyslné, které, jak se už ukázalo, je vlastně horší, než kdyby se používal normální benzín a ne ten doplněný řepkovým olejem. Ale a nejdůležitější je to zdražování elektřiny. Uvědomme si, že díky těmhle zeleným šílenostem nám chtějí zdražovat teď zase elektřinu o 20% a to je do nekonečná. Ano. A je zajímavé, že vlastně žádná politická strana si toto, nazvíme to rovnou zlodějské svinstvo, nevzala jako program, aby zastavila zdražování elektřiny pro občany. To je naprosto neúnosné. Teď píšou, že budou muset chudým důchodcům doplácet ze státních peněz na elektřinu. A nebylo by jednodušší, kdyby ta elektřina byla prostě levnější? Kdyby jsme odešli z takzvané elektrické burzy, což je další zlodějina, a platili jsme nakonec víc, než platí za elektřinu Němci. Tady je skutečně třeba uvážit, které strany tuto zelenou lumpárnu prosadily, protože zelení tak moc v parlamentu nebyly. To je práce ODS, TOP 09 a KDU ČSL. To jsou všecko strany, které prosazovaly tyto zhovadilosti a v podstatě poškodili nejen naše občany jako takové, kterým snižují životní úroveň. Dnes se k ním teda výrazně k těmto stranám přidali Piráti. A poškozují i český průmysl. Ale proč nám zdražují elektřinu? No nejen proto, že jsou dražší vstupy. A ty jsou dražší proč? No protože Rusko zdražilo plyn. Část našich elektráren jede na plyn, že? No a proč zdražilo plyn? No protože to je odpověď na evropské idiotské sankce kvůli Ukrajině a Bělorusku a nevím čemu ještě. Krymu. Evropská unie. No Ukrajina, to je otázka Krymu, že jo, tam jde hlavně o ten Krym v případě Ukrajiny. Ale tady jde o to, že Evropská unie si úspěšně vytvořila z Ruska nepřítele, největší nepřítel z Evropské unie je naše republika. A výsledek je, že Rusko nám v klidu podraží plyn, evropské zásobníky plynu před zimou jsou prázdné, plyn je drahý, nebude z čeho vyrábět elektřinu, hlavně, že vykřikujeme a děláme sankce.
Ve Spojených státech samozřejmě, které toto iniciovaly, tyto sankce nijak nepociťují, protože oni ruský plyn nebo takže výsledek je takový, že díky nesmyslům zdržování plynovodu Nord Stream, který vybudovalo Rusko, a všelijakým výmyslům budeme mít o 20% dražší elektřinu, minimálně 10% dražší plyn, všem se nám bude žít hůř, budeme mrznout, protože už tak je všechno dražší, teď chtějí zakázat topit dřevem, uhlím, nevím, čím vším, tak asi nebudeme topit ničím. A to je do značné míry dílo strany zelení. Navíc se to opírá o klimatické šílenství. Já bych tomu dodal tolik. Ano, počasí se otepluje. Jde o to, jestli se otepluje tak hrozně, jak se tvrdí. Protože lidé jsou zhýčkaný z vedra, za prvé, protože plno lidí žije v městských panelácích, kde se nehýbe vzduch. Ve chvíli, kdy vyjedete na vesnici, tak je tam podstatně lépe. Takže to vedro motá hlavy akorát měšťákům většinou ve velkých městech. To je první věc. A druhá věc, připomněl bych jedno, že klimatické změny tady byly v historii vždycky. A byly dokonce výrazně větší, než jsou v současnosti a není kvůli tomu třeba terorizovat občany zelenými sebevraždami a ničit jim život. Stačí si připomenout, že Vikingové kdysi v Grónsku pěstovali pšenici. A jablka. To znamená, ano. No to, ta pšenice potřebuje větší teplo než jablka. Ale faktem je, jak to tedy dělali? To znamená, že v Grónsku, kde je dneska zima a led, byla podstatně větší teplota než v současné době, kdy nás tady oblbují oteplování. Že by ti Vikingové to nějak přeháněli potom s nějakými tyráky nebo letadly a zasvinovali ovzduší? Ani náhodou. Prostě to znamená, že na zeměkouli probíhá, řekl bych, vývoj teploty ve vlnách. A my jsme zrovna v té zestupné vlně, uvidíme, jak dlouho. Před nějakými 15 lety se naopak prognózy přibližovaly k tomu, že se bude ochlazovat. Ano, přesně a my tak. A kvůli tomu nás tady zelená parta, která je podporovaná samozřejmě různými sorošovci, kteří na tom chtějí vydělávat a okrádat lidi, terorizovat, vyrábět elektromobily a podobně a hlavně dřít lidí peníze, tak toto všechno je vlastně základem politiky strany zelených. Nějaká ochrana přírody, to už je příliš nepálí, jsem zjistil. Jim jde hlavně o tyto obrovské podvody a zlodějiny. Takže doufám, že stranu zelených, ten, kdo chce žít jako člověk a ne někdy v zimě chcípat zimou a svítit si někde petrolejkou nebo nějakým lojovým knotem, že tyto lidi opravdu volit nebude. Tak, máme tady číslo 2. Švýcarská demokracie. No, co dodat, mají krásný program, jsou to sympatičtí lidé, tedy především doktorka Peková, ty ostatní vlastně nikdo ani nezná. To se mi zdá být velký problém. Tato strana přišla pozdě, je relativně nepočetná, je škoda, že doktorka Peková nezamířila jinam. Na druhé straně já se zase tak až moc nedivím, kam by zamířila. Mohla zamířit k Trikoloře, no tu ovšem potopil mladý Klaus, dodnes by mě zajímalo za kolik. A nebo mohla zamířit do SPD, no ale tomu také nevěřím, protože výrazná osobnost jako doktorka Peková by se asi do SPD nedostala, jestliže se tam dostávají takový lidé jako lídr pražské kandidátky Nerušil, že, který nesahá paní Pekové ani po kolena, ale bohužel je podporovaný sponzorem Hrdličkou, no takže se z něj stal lídr pražské kandidátky a to je podle mě naprosto špatné, protože místo, aby se do SPD dostávali schopní a výrazní lidé, tak se tam dostávají lidé podporovaní jenom proto, že jsou s někým za dobře. Takže švýcarská demokracie je prýma, ale nevěřím, že uspěje, je to škoda, měli začít dříve, měli si získat větší podporu voličů, měli se více prosazovat, mají moje sympatie, ale podle mě volit je asi by byly vyhozené hlas. Tak, Volný blok, no tak k tomu není moc co dodat, když to vidím, no tak víme všichni, o co jde. To je sorošovská komedie, která má odebrat lidi vlastenecké hlasy SPD, případně nějakým jiným vlasteneckým stranám. O Volném můžeme říct pouze tolik, že je to dnes placený komediant, který podrazil vlastní voliče v SPD.
předváděl se různými šaškárnami a dal se dohromady v podstatě s Janou Wolfovou, což je mazaná socialistická manipulátorka a typická reprezentantka levého křídla pražské Havlérky. Takže Volný spolu s Bobošíkovou tam slouží jako úplní šašci, kterým jde pouze o to, aby vytloukli 1,5% voličských hlasů a z toho teda patřičné sedmimístné částky pro sebe. Je velmi nepravděpodobné, že by tato partaj uspěla přes veškerou komedii, takže dát jim svůj hlas je to hlas vyhozený. Jsou to lidé, kteří nelze věřit a hlavně nepředvádějí pravdu. Paní Bobošíková sice umí velmi dobře vystupovat, i Volný je dobrý komediant, ale nejsou to lidé, kterým jde skutečně o nějakou svobodu, demokracii a zájmy našich občanů. Jde jim vlastně podle mého názoru především o jejich vlastní konta. SPD, Svoboda a přímá demokracie, tak já jsem volil v posledních volbách SPD, mám tam známé, musím jmenovat Jirku Kobzu, kterého bych doporučoval velmi, velmi v Praze kroužkovat, stejně jako třeba dalšího mého známého Jardu Holíka ve Zlíně, zase kroužkovat. Je zajímavé, že Jirku Kobzu, který vlastně od začátku ve straně a který je špičkový expert, především v oboru zahraniční politiky, je to bývalý diplomat, je to člověk, který má znalosti v podnikání, je to člověk, který má velmi pružné myšlení, který má kontakty, no tak tento člověk se nakonec dostal na čtvrté místo kandidátky, to by jeden zaplakal a vlastně tam neměl být vůbec. A před ním je jakýsi mgr Josef Nerušil, no tak jako toho nikdo neznal, pořádně ani ho nezná. Členem SPD se stal v roce 2021. Koukal jsem, že si nechal na ty fotky, na kterých se předvádí a usmívá se, jako kdyby si někde s omylem sedl na nastartovaného Roberta, tak se nechal přebarvit na blond. Jo, je to docela zajímavé, teda zajímavý přístup. Možná, že bychom to mohli doporučit jiným členům SPD, že by se nechali přebarvit. Ale to, což o to, každý je nějakej hold, někdo patří k nějaké skupině, někdo k jiné. Někdo má takové sexuální praktiky, někdo jiné. Každopádně ale mě udivuje jiná věc. Je to fakt, je to jeho kariéra a jeho práce. Vatikánský rozhlas. Rada Českého rozhlasu. A nejenom tyto, tam je toho víc, podívejte se na Wikipedii. Takže jako já žasnu, jak se takovýto člověk mohl dostat na první místo kandidátky vlastenecké strany SPD. To mě opravdu chce někdo přesvědčovat, že tento člověk, který pracuje v Českém rozhlasu, což je hlásná trouba cizáckých zájmů, který má úzký kontakt na pražské arcibiskupství, kde pracoval, který pracoval ve Vatikánském rozhlasu a nevím, co ještě, že tento člověk patří do SPD a že s tím nemá problémy u svých zaměstnavatelů. To mi jako chce někdo tvrdit, že lidé, kteří nevyhodí z církve Halíka, že nechají někoho ze svých zaměstnanců a spolupracovníků fungovat v takzvaně extremistické straně. Ne, já tohoto člověka vnímám a říkám to zcela na rovinu, zhruba asi stejně jako Stropnického v ČSSD. Stropnický podle mého názoru není nic jiného než totální sorošovec, reprezentant LGBT, a hlavně je to agent Pirátů a Zelených, který má ČSSD rozvracet a to se mu podle mého názoru přesně povedlo a za to nese plnou odpovědnost Hamáček a spol. Ale ti, ať si dělají, co chtějí, já Hamáčka celkem chápu s jeho nejasnou sexuální orientací a s tím, že z Jakuba Jandy udělal státního zaměstnance, no tak co se dá dělat. Jak jsem říkal, každý má nějaké sexuální praktiky, jsou různé. Ale tady vidíme, že máme v SPD člověka, který tam evidentně z hlediska svých styků svého zaměstnání nepatří a je na prvním místě kandidátky. To mě opravdu udivuje a dodal bych ještě jednu věc. Je velmi pravděpodobné, že ho na toto místo protlačil hlavní sponzor SPD Hrdlička. A je špatné, že vůbec toto je možné a kam by to mohlo vést, aby to nakonec nevedlo k dvěma efektům. Za prvé, že takovýto lidé budou tlačit SPD někam do sorošovské linie
a za druhé, že nakonec se budou snažit nacpat nejenom na místa zasloužilých členů, jako je Jirka Kobza nebo Jarda Holík, ale že nakonec vypakují i Tomia Okamuru pod nějakou záminkou a budou chtít tuto stranu úplně zlikvidovat. Já k tomu mám svůj takovou analýzu, jako jednu z možných. Tam ta pražská organizace je vůbec problematická. Tam opravdu jsou lidi, kteří se tam drásají. Známe pana Vašička, který se tam drásal, a když neuspěl, tak blije a plije na SPD, jak může. Pane Kollere, já se taky domnívám, že jednička pražské kandidátky pan Nerušil je tam daný kvůli eliminaci mafiánského Číška a pana Nováka, který se projevuje jako násilník, protože se předpokládá, to je moje analýza, možná mylná, že v Praze bude jeden postupující, protože tam jako SPD nikdy nezískalo víc hlasů. A právě kvůli té eliminaci těchto dvou lidí tam nacpali pana Nerušila, který je opravdu naprosto neznámý člověk, je to pan Nobody, s tím, že všichni, kdo by chtěli volit v Praze SPD, takže budou kroužkovat čtyřku jediným kroužkem, aby se nerozmělňovaly hlasy, jediným kroužkem čtyřku Jirku Kobzu. A jenom musím říct, že za to, že vůbec na té kandidáce na ten čtvrtém místě je, má velkou zásluhu Svobodné rádio. Jo, to je i můj názor. Já to tvrdím stále. Kroužkujte lidi, kteří pro SPD něco udělali. A to je v Praze naprosto jednoznačně a dlouhodobě a vůbec pro celou SPD Jiří Kobza. Přesně tak. Je to odborník, je to zasloužilý člověk, který něco udělal. Jestliže se ho v Praze zbaví, bude to velký problém a pražská organizace povede k ostudě, hanbě, problémům a hlavně ztrátám voličů. Já musím říct, že když jsem viděl toho Nerušila a ty další dva hošany za ním, tak jsem říkal, že snad přestanu podporovat SPD a dám hlasy někomu jinému. Takže myslím, že jsme řekli, co je třeba. Kroužkujte toho, který je nejlepší, což je v Praze Jiří Kobza a na Zlínsku Jarda Holík. Děkuji. A ještě dodám, pane Kollere, pro naše posluchače, říkejte i vám, kladu na srdce nebo prosím o to, a říkejte to i vašim známým, kteří by chtěli volit SPD a bydlí blízko hlavního města Prahy, vyřiďte si prosím na vašich obecních úřadech a městských radnicích voličské průkazy, nic to nestojí, a jeďte volit kamkoliv na území, do kterékoliv okrsku území Velké Prahy, kde vám dají na základě voličského průkazu ty volební lístky pražské, a tam volte čtyřku a kroužkujte jenom čtyřku. Čím víc nás tam bude takhle, tím víc pomůžeme Jiřímu Kobzovi se dostat do sněmovny. Rozhodně, a to není vlastně o Jirkovi Kobzovi, ale to je skutečně o celé partaji, ano. Protože on je ten nejlepší, co se týče zahraniční politiky, tam nikdo lepší není a navíc je to člověk s opravdu velkým rozhledem. Já to neříkám jenom proto, že ho znám už taky pár let. Je to člověk s velmi rozumnými názory, není to žádný extrémista, má rozhled, umí. Jako nahradit ho někým jiným, to by byla skutečně ostuda voličské základny SPD. No, takže jsme u čísla 5. Česká strana sociálně demokratická, na druhém místě PHDR, Matěj Stropnický, údajně novinář. Nevím, kde, v kterých novinách pracoval, teda možná v nějakých zelených, nevím. Já hlavně teďko oslavoval, že má svůj zámeček, na který si určitě poctivě vydělal jako novinář. Z novinářského platu, že ho má tedy konečně postavený, jenom bych připomněl, že je to syn našeho skvělého, teda já nevím, jestli je to přímo syn jeho, našeho skvělého bývalého ministra obrany Stropnického, který co mohl, to podělal. Když to řekneme si na rovinu, a myslím, že to byl jeden z nejhorších vůbec politiků.
No, ČSSD považuji za nejprohnilejší českou politickou stranu, a to proto, že jsem tam sám byl několik let členem, za což se dodnes stydím. Vystoupil jsem 7. ledna 2016 a od té doby je tam vývoj čím dál horší. Mluvil jsem s několika známými z organizace, kde jsem byl, vystoupili. Užasl jsem, to už jsem tady probíral, jeden z nich patřil vlastně k zakládajícím členům. Strana je dnes vlastně parta kolem vedení, kterým jde jenom o penězovody a hlavně a dlouhodobě ČSSD je služka a děvka německých zájmů. Ono se o tom moc nemluví, ale musíme se podívat do minulosti. Podívejme se na to, jak se ČSSD chovala. Dlouhodobě, místo aby spolupracovala se stranami, které měly zájem udělat něco pro občany, tak doslova lezla do zadku lidov. Vlastně ČSSD de facto, i když někdy kafrali proti, podpořili církevní restituce. ČSSD velmi úspěšně umožnili rozkrádání tohoto státu a jeho rozprodej především do německých rukou. A tato vazba, tam je takovou výraznou figurkou Špidla, že ho bývalý europoslanec, eurokomisař, neponížil s jeho 6místním platem, je také někde na té listině, já ho hledám, on se dostal až na 25. trapné místo, no a tak s jeho platem, co by se honil, on má větší důchod, než budou mít poslanci plat, že no a když mohu mluvit na základě svých osobních zkušeností, tak jsem zjistil, že ČSSD je strana, která je soukromý podnik a to je vlastně na všech úrovních, počínaje tou nejvyšší. Proč se tam Hamáček drží? No za prvé, protože leze do zadku Němcům, to je první věc, proto ho taky musel vzít Babiš do Holportu, když se sestavovala vláda. Na Babiše byl obrovský tlak, aby vzal do Holportu ČSSD, protože ČSSD je strana, která má velmi blízko k německým zájmům, akorát to neříká moc nahlas. No, v poslední době se nám začíná projevovat různými komediemi, Hamáčka Maláčové, která obíhá firmy, otravuje tam a šaškuje ze Stropnickým. Já bych řekl, že tímto přístupem naopak, který ČSSD topí, protože s tím lidi akorát otravují, ale o to přece Stropnickému jde, aby likvidoval ČSSD, protože pro ně je důležité, aby rostly zelení, případně jejich parťáci piráti. Takže Stropnický tam funguje jako škodná a způsobilo to velké problémy. Další lidé odešli, někteří politici se proti tomu vyjádřili. No ale když vidíme celé to vedení ČSSD, ať je to teda ten nešťastný opilý Hamáček, ať je to pod Petříček, že jo, který v podstatě funguje jako pacholek Babiše pro různé levoty a podrazy na vlastní zemi na mezinárodní úrovni. Dnes tam je ten ještě ubožejší Kulhánek, to je naprostý trapas, tam už není co dodat. Poche, Prouza a další. Pro boha tuto stranu snad nemůže už volit vůbec nikdo, protože je tak prohnilá a tak posluhuje cizákům, že jí může závidět i Babiš. Takže ČSSD rozhodně ne a doufám, že se do sněmovny nedostane a tím bude zahájen obrodný proces v té straně, když bych tak použil takový slovní spojení, kdy se konečně vrátí tam, kam patří a začne se starat o zájmy pracujících lidí, protože nějaké šaškárny 2 měsíce před volbami, kdy reprezentant LGBT Stropnický šaškuje s Maláčovou po firmách, to z ní nedělá partaj, která chrání národní zájmy. Je třeba, aby se ČSSD vrátila ke kořenům, aby to byla česká strana sociálně demokratická, ne německá, nebo bruselská, a aby tam byli lidé, kteří mají zájem pro tento národ něco udělat a ne se napakovat. Já bych k tomu jenom dodal, pane Kolera, jestli dovolíte. Příští týden ve středu bude hostem Svobodného rádia Studia Beta předseda bezpečnostního výboru sněmovny pan Radek Koten a budeme hovořit právě o tom, jaký vylezly svinstva na Hamáčka. A to opravdu se budete divit.
Takže no, já tomu docela věřím, no tak Hamáček je ubohá, narušená osobnost. Já jsem s ním měl dlouhý pokec, když to řeknu na rovinu, v Lihovém domě, a to mě stačilo. Mm-hmm. Jako to je kombinace opilství, jakési nepodložené namyšlenosti, odborné neschopnosti, ten člověk vlastně nikdy nic nedokázal, kromě toho, že jako protekční socánek byl vyslán do Anglie, kde byl na nějakém kurzu, tam si hrál na vojáčky ještě mimo ten kurz a přišel zpátky a rozdává rozumy a v podstatě díky své podivné sexuální orientaci či praktikám dělá s ČSSD jakýsi gay klub. Takže ještě jednou příští středu a budete se divit, vážení přátelé. Tak jdeme dál, pane Kolere. Ano. Takže šestka. Pravý blok. Je to zvláštní parta. Počínaje teda Petrem Cibulkou. Já bych řekl, že v některých případech se s nimi dá i souhlas. Některé názory mají velmi dobré. V některých případech jsou tam samozřejmě úlety. Mm-hmm. Těžko říct. Já se k ním obtížně vyjadřuju. Musím říct, že v některých případech měl pan Cibulka naprostou pravdu, kdy teda poukazoval na to, že dnešní velcí pravičáci jsou bývalí komunisti a dělali svinstva kdysi a dělají svinstva dodnes. S tím lze souhlasit, ale obávám se, že podpora této strany je stále mizivá. Oni jsou taky samozřejmě zatlačováni pražskou havlérkou, tak aby nebyli moc vidět a tak dále. Je to složité, podle mého názoru neprojdou. Ne. Tak, strana 7, Aliance národních sil, neboli, jak já říkám, Aliance oklamaných vlastenců Eurovítové. Setkal jsem se s zajímavým hodnocením jednoho známého z Moravy, s kterým jsem si mailoval a ten mi napsal zhruba toto. Ta Aliance, to je bruselský podvod a slouží v podstatě jenom k tomu, aby rozvracela jakoukoliv vlasteneckou iniciativu, která se objeví. To znamená, že tam pošlou svoje lidi, aby tuto stranu, spolek nebo cokoliv jiného rozvraceli. A to jsme přesně u toho, o čem jsme kdysi mluvili, jako Eurovítová a její Aliance. To je nebezpečný spolek, který v podstatě plní takovou roli jako ten Stropnický v té ČSSD, anebo Nerušil v SPD, to znamená, má tu stranu rozvracet, v tomto případě teda vůbec vlastenecké hnutí rozvracet. Já jsem Vítovou zažil v praxi, naštěstí teda jenom chvíli, pochopil jsem jedno, celá tato strana je velký podvod, velká lumpárna, a hlavně je tam zase ta snaha, aby si někdo dobře vydělal, kdyby náhodou se splnilo a dostali 1,5% hlasů. Doufejme, že neuspějou, protože si to nezaslouží. Byť teda, bohužel, je tam řada oklamaných vlastenců, stejně jako ten můj známý z Moravy, ale tam procitli a poslali tuto Alianci tam, kam patří, včetně Eurovítové. Tak, pane Kolere, zase mám k tomu poznámku. Oni se zbavili těch nejlepších vlastenců lidí, například Ivana Kratochvíla, a vyházeli to. Takže vyházeli to tak, že to neodpovídá jejich stanovám. Na paní Vítovou je podána žaloba a ty vlastenci, kteří tam opravdu byli a mysleli to poctivě, tak je jich asi 25-30, ona ta strana nikdy nebyla veliká, tak zakládají platformu národních sil, kde by to bylo opravdu vlastenecké a nebylo by to poplatné paní Vítové a Bruselu. No, to by bylo možná zajímavé, uvidíme. Držme jim palce, pro tyto volby je to v pekle, že jo? Ano, teď ne. Jestli už nebudeme v takové krizi, že tady bude občanská válka, nebo jestli naši milovaní přátelé z NATO nevyvolají válku s Ruskem. No, takže tady máme hlasovací lístek číslo 8.
Trikolora svobodní soukromníci. Já to řeknu asi takhle. Tam se vyskytují lidi, ke kterým já mám celkem dobrý vztah. Ty původní myšlenky byly dobré, jak teda Trikolory, tak soukromníků. U těch svobodných je trochu problém, tam jsou některé věci ujeté, mně to připadá jako takový ten klausovský kapitalismus z počátku 90. let, což je naprostý nesmysl, na to už dneska nereflektují ani na západě, u našich amerických vzorů. Je tam určitý problém, je tam pan Valenta, který není vidět, ale to je jejich hlavní sponzor a to je člověk, který, jak známo asi mnohým, tak vlastně na mě hodil cenzuru v Parlamentních listech. Já bych pochopil, kdyby ta cenzura byla na základě toho, kdybych napadal Valentu, nebo svobodné, nebo soukromníky. To jsem nikdy nedělal. Já jsem obvykle napadal ANO, to znamená Babiše, případně jeho poskoky a pacholky socialisty a podobně. Ku podivu přesto na mě Valenta hodil cenzuru. No jestliže teda vlastně hlavním sponzorem a de facto teda tajným šéfem této strany je Valenta, který si teda hraje na moravského patriota, což mě připadá velmi zábavné, protože dost nevěřím tomu, že Valentovi předkové někde pěstovali víno o pšenici nebo chovali skot, nechce se mi tomu věřit. Tak jako musím říct, že člověk, který prosazuje ve svém vlastním elektronickém plátku cenzuru a tudíž má zásadní problém s pravdou, těžko může být nějakým reprezentantem svobody. Takže to je, co se týče Trikolory, svobodných a soukromník. No, Aliance pro budoucnost. Říkám na rovinu, že neznám. Nic mi to neříká, lidi neznám. Myslím, že je to strana nevolitelná. 10. Hnutí Prameny. No to jsme u něčeho podobného taky. Neznám, nic mi to neříká. Podle mě strana je nevolitelná, vyhozené hlasy. Strana 11. Levice. Co tím chtějí říct? Nevím. No to je problém, no, protože jako levice se nám tady předvádí sociální demokrati, kteří samozřejmě s levicí nemají nic společného, leda, že by tady kradli jenom levou rukou. Potom se nám tady předvádí jako levice komunisti, kde už patrně tou opravdový komunista je akorát náš kamarád Pepík Skála. No teď tady máme nějakou nedefinovatelnou levici, já se obávám, že tady jsou ty hlasy opět vyhozené. Ano. Přísaha občanské hnutí Roberta Šlachty, která všechny zavře. Musím říct, že tam mě teda úplně vyděsil můj dlouholetý známý doktor Hinek, prezident Asociace obraného bezpečnostního průmyslu. Jako musím říct, že na jeho místě bych se s takovou partou, jako je Šlachta, dohromady nedal, ale dobře, no tak on už to zkoušel v těch prezidentských volbách. Budiš mu země lehká z tohoto hlediska. Zase mám doplněk, jestli dovolíte, pane Kolere. Šlachtová přísaha musela teď, kdy už se nedají nahradit, což je velký handicap ve volbách, vyhodit z kandidátky dva své kandidáty, protože se zjistilo, že nejsou schopni doložit své lustrační osvědčení. Ale doložili tam další prokazatelní spolupracovníci STB, tak doložili čisté lustrační osvědčení. A pro mě to je záhada, jak ho mohli získat. Takže ano, pokud vím, ale lustrák se takhle ve volbách předkládat nemusí. Ne, to oni si udělali. To je přece volební záležitost, to není otázka státní služby. Ale já, když jsem kandidoval, tak jsme vždycky museli mít čerstvé lustrační osvědčení taky. No, vidíte, no, já jsem pracoval pro STB a můžou mě všechny lustráky vlézt na záda. Klidně předložím i ten pozitivní. Nemám se za co stydět. Když vidím, kam to za těch 30 let tato republika dotáhla, tak musím říct, že teda vojenská kontrarozvědka, kde jsem pracoval, v podstatě hájila. A současná kontrarozvědka vojenská nedělá nic jiného, než dělala tehdejší. Já nevím, já se k ním nechci vyjadřovat, já vím, nějaké lidi jsem tam znal, nechci to probírat. Jo. Ale dobře, no tak jsme u té přísahy, dobře, no tak jako co Šlachta. Robert Šlachta se vytahuje tím, že by 30 let sloužil pod přísahou, jaký byl výborný policista, kolik toho udělal. Zeptám se, kolik z těch korupčníků, které teda chce teď zavírat, zavřel?
Nikoho. Ani jednoho. Ani jednoho. Ne. Takže obyčejné keci, je to komedie, Šlachta není nic jiného, než na objednávku vytvořená Babišova strana, takže jestli chcete volit Šlachtu, tak se na něj vykašlete, ať se někde v zakřovím ovývá ušima a představuje si, jak zavírá korupčníky. Když by uspěl, tak tam bude mít dva členy někde ve sněmovně a nezavře samozřejmě vůbec nikoho. Bude jediné, co bude dělat, že poleze Babišovi do zadku. A výsledek bude takový, že vlastně to budou vyhozené hlasy pro člověka, který se vytahuje a vlastně vůbec nic nepředvedl. Velká komedie, velké show, napsané knížky a za 30 let žádného korupčníka nezavřel. Aspoň jsem si nevšiml, že by zavřel nějakého z těch velkých oligarchů, jestli někde zavřel nějakého chudáka, který si nechal zaplatit pár šupů, tak prosím, ale jako pokud nehrábne do vedení politických stran a do sponzorů politických stran, tak je Šlachta obyčejný šašek a všechno, co vykládá, je jenom komedie. To je stejný případ jako Pavel, který se předvádí v uniformě. No tak máme jednoho kašpara ve vojenské uniformě, jednoho kašpara máme v policejní uniformě a myslím, že někde je dokonce i nějaký kašpar jménem Ryba v hasičské uniformě. Někde na Moravě vystupuje, toho taky znám, to je taky takový žvanil první třídy. No ale každopádně Šlachta je velký podvod, je to záměrně vyrobená strana, něco podobného jako ta Volná platforma, kde je Volný a Spol. To je vlastně taky strana pražské havlérky, komedie, která má odlákat vlastenecké hlasy tak, aby skončili nikde. No, tak pak tady máme úžasnou partu z hlasovací lístek číslo 13 Spolu. Nepochopil jsem jednu věc, proč ODS se takto shodila. No na druhou stranu se nemůžeme divit, jestliže se tam stále drží člověk, jako je Fiala. Já už tady melu roky pomálu, kdy už se ODS zbaví těchto ubohých figurek, které sedí v Praze. Tam je řada schopných lidí a stále je reprezentuje ten nešťastník Fiala, který má navíc blízko k sudetoněmeckému landsmanšaftu a k Posltovi. A nemusíme se bavit o tom, že Fiala je neziskovkář, což je taky síla, který má jakousi neziskovku, která údajně obhajuje tradiční evropské hodnoty a dostal na to letos 28 milionů korun. Jako v tomto případě, když ho srovnám s Babišem, kterého osobně nemám rád a považuji za lumpa první třídy, když to řeknu na rovinu na základě osobních zkušeností, že na mě udělal podraz a nejenom na mě, tak ten Babiš aspoň zaměstnává lidi a má fabriky a pokud nevyrábí řepku a neotravuje lidi s očkovacím terorem, tak aspoň sem tam bych řekl, že něco produkuje. Co se týče té šaškárny s Čapím hnízdem, když porovnám Čapí hnízdo a když porovnám vyhozené prachy na neziskovku nějakého Fialy, no tak ten Babiš je ještě prýma kluk. No ono, to je... pane Kolere, ale ono se zjistilo, že nejenom 28 milionů, ono to bylo 48 milionů celkem na tuhle tu neziskovku DBK, jo, kde on je stále členem dozorčí rady, to znamená, bere z toho peníze a ze státního rozpočtu. On má chudák málo toho poslaneckého platu, že a to těch všelijakých peněz za vedení partaje a různé výbory ve sněmovně a podobně, takže chudý Fiala si musí ještě přivydělávat takovýmto svinstvem, jako je neziskovka. Ano. Uvědomte si hlavně, co to ta neziskovka je. To je neziskovka, která někde obhajuje tradiční evropské hodnoty. Jaké myslíte, že to jsou evropské hodnoty? 300 let rakouské okupace, koženky pana Posselta a sudeťácké Sieg Heil a podlézání Bruselu a Berlínu. To jsou totiž ty evropské hodnoty, za které se dostávají peníze a jsme pomalu u Jakuba Jandy. A jenom... Člověk, aby se lekl, jestli náhodou ten Fiala nemá pod kalhotama růžová tanga. A ještě dodám, oni prosazují paneuropanismus. No jistě, no to znamená totální zotročení naší země. To je pangezmarismus. Přechod na euro. Ano. No jistě, totální zotročení naší země, přechod na euro. Jak říkám, to jsou ty jejich tradiční hodnoty. Podunajská federace, že neboli bývalé Rakousko-Uhersko, kde nám budou z Bruselu šéfovat přes Vídeň. Prosím vás, ne. No co se týče TOP 09 a KDU ČSL, k tomu asi není co dodat. Ty se propadly už do nějaké kanální úrovně, kdyby se TOPka nespojila s ODSkou, tak patrně neprošla do sněmovny.
to jsou jak Topka, tak KDU, no tak o čem mluvíme? O církevních restitucích. Mluvíme o Halíkovi, mluvíme o Hermanovi, že oba s všemožnými podivnými sexuálními praktikami, korupce u Hermana, že co se týče staveb a developera Sekiry, jo, chlapečci, jezdecký bičík a tak dále. Toto snad nemůže žádný slušný člověk volit. A vidíte, v Praze mají podporu. Nevím proč, vždyť ODS můžeme si připomenout, co tady předvedla. Privatizace, která vedla k tomu, že jsme se stali rozkradenou kolonií a nepatří už nám tady pomalu ani vzduch. Dneska nám ODS tady vykládá něco o tom, že oddělí důchodový účet. Vždyť oni od státních financí, kdy to byli přesně oni, ano, přesně, kdo rozkradli důchodový fond, obrovský důchodový fond, a využil se k tomu, že se z toho sanovaly rozkradené banky, aby se prodali cizákům. Vždyť my máme jedinou českou banku, FIO banku, ano. Všechno ostatní banky jsou cizácké, když se píšou, že jsou jako české. Teď nám tady řeší něco, jak budou podporovat důchodce v těžkých oborech, kdy toto všechno zlikvidovali a stejně je podporovat nebudou. Jak to myslíte, že to dopadne? Přijdou jako první s tím, že se má zase udělat třetí pilíř, aby se tady vytvořily zase zlodějské možnosti ve fondech pro různé lichváře a pro různé hošany, které si tam dosadí za milionové měsíční platy do vedení. Vždyť jsme viděli, jak ten třetí pilíř dopadl za vlády Kalouska a Nečase. A jenom dodám, první, kdo začal rozkrádat ohromný důchodový fond, byl Václav Klaus, co by ministr financí, a druhý, který tam on ještě tam zbyl. On ho převedl do státu, část. Protože stát byl zkrachovalý, ano. Díky už úspěšným reformám. Vždyť jsme v celých 90. léta jsme byli v ekonomické krizi. My jsme se dostali na úroveň roku 89 socialistickou asi v roce 98, pokud se nepletu. To aspoň co se týče procenta důchodu, a stejně jsme ho nedosáhli. A druhý, kdo to dokradl, úplně kompletně to rozpustil v rozpočtu, byl to Polánek. To znamená oba ODS. No jistě, a pak Kalousek, který předělal výpočty důchodu, ano, jo, na, což, ano, na čemž ano. Jsou byti všichni dodnes a nikdo to nechce zvrátit zpátky, aby to bylo bývalých 45%, přitom při našich žebráckých platech a německých cenách by to bylo víc než třeba. No a to máme teda TOP 09. No a když tomu přidáme ty církevní restituce, ze kterých si mlaskají ti různí Halíkové a Hermanové a jejich, řekněme, erotické rejdy podivné, no tak tady máme výsledek jejich práce. A co nám ti to lidé chtějí nabídnout? Víc Evropské unie? Větší otroctví? Víc NATO? Válku s Ruskem? Větší palbu do očkování? Vždyť si vzpomeňte, jaký dělali kravál, když se mluvilo o tom, že by se mohl dovést ruský Sputnik. Nejlepší vakcína. Tak co od nich můžeme čekat? V čem jsou lepší než ten Babiš? Vůbec v ničem. Ne, to ničem. Si můžeme. Když se podíváme na tom, kdo leze cizákům do zadku, kdo nechává okrádat lidi, komu nevadí to šílené zdražování energie a zelená sebevražda, no tak lid, mezi nimi není žádný rozdíl. Naprosto není, akorát v názvech. Jinak je to naprosto stejné. Akorát je fakt, že ten Babiš se nepřátelí s Posltem. To ne. A neleze do zadku sudeťáků. A to je přesně ten spolek Spolu. Ano. Tak, máme tady hlasovací lístek 14, seniori 21. Je to hezké, neznám, vidím to špatně. Já taky. Jo, to jako bylo by hezké, kdyby se všichni důchodci spojili, patrně by mohli mít i svého prezidenta, jenomže oni se nespojí, protože když vidíte, jak si důchodci nechali vystrašit a naočkovat různými svinstvy, no tak jako o čem se budeme bavit, to je hloupost vládne. Hlasovací lístek 15. Urza.cz, Martin Urza, neznám, odkládám. To si možná někdo vystřelil z voličů. Lístek číslo 16. Koruna česká, monarchisté. No tak to jsme tam, kde jsme byli před chvílí. To jsou ty evropské hodnoty.
Rakouská monarchie, 300 let okupace, germanizace, rekatolizace, teror, církev kecá do všeho, nafoukané šlechtické panstvo, které si čistí boty o svoje slovanské otroky, německá nadvláda, následně zelené teda koženky, Sieg Heil a podobně. Jako žádné monarchie, pro boha, žádná degenerovaná šlechta, žádní vládcové a podobně. Když se člověk na tu šlechtu podívá, tak až na pár výjimek, to byli stejně všechno přivandrovalci a slouhové cizáků. A do dneška to trvá. Jako šlechtičtí degeneráti to opravdu teda ne. Číslo, hlasovací lístek číslo 17, Pirátská strana. No to snad ani se musíme namáhat. Já bych řekl, že to za prvé už ten název, a to se tady opakuju stále, který je reklamou pro organizovaný zločin, což jsou Piráti. Tím to začíná, nejvíce mi líbí Bartoš, který se momentálně dal do boje za horníky a podobně. Já jsem si přitom vzpomněl na nejkratší antisemický vtip z předlistopadového období, který mi vyprávěl jeden můj kamarád, je to úžasný kámoš, je to 100% žid po matce i po otcovi, vystudoval 3 vysoké školy, je to expert na umělou inteligenci. A je to nesmírně schopný člověk, s kterým dokážeme prokecat hodiny a hodiny na téma vojenské historie a různých technologií a podobně. Prostě je fajn. A musím říct, že jako v židovské komunitě kolují ty nejlepší antisemické vtipy. To asi podivné. A toto je vtip teda z předlistopadového období. A je to vtip na dvě slova. Žid horník. Ano. A to přesně bych řekl, že sedí na Bartoše. Jestliže tenhle lempl, který nerozumí pořádně ani těm počítačům, jak jsem se rozvěděl, začíná řečnit do hornictví a začíná si hrát na socialistu, to je opravdový fór. Člověk, který zastupuje Soroše, zednář, který prosazuje cizácké zájmy, největší nadšenec pro Evropskou unii, tak ten se nám tady 2 měsíce před volbami začne zabývat horníky a dělníky. A když se podíváme, tak je to stejná komedie, kterou předvádí jejich agent Stropnický v ČSSD. Ano. No, ale o to nejde. Piráti teďko přišli se zajímavým nápadem, to znamená, že budou oddluží naši republiku díky nějakým evropským fondům, ale pozor, on výsledek bude takový, že zaprvé bude muset přejít na euro, to bude první těžká rána, všichni schudneme. A za druhé, evropské banky a fondy začnou vykupovat naše dluhopisy, jenomže to povede k prudké inflaci a v podstatě lidé přijdou o své úspory. Ano, a takže jim jde. Pokud věříte Pirátům, že nás odluží, odluží nás suverénně i od našich úspor. Já teda naštěstí žádný nemám. Jo, protože jsem radši nakoupil kde co do zásoby, když jsem viděl, jak se nám rozjíždí inflace. Nebojte se, jako bude hůř, protože jestliže teď máme 4% inflaci, tak vám mohu sdělit, že třeba v 60. letech, když vládli ve Francii s Mitterrandovi socialisti, tak tam byla 14% inflace. Takže buďte si jistí, že pokud by se dostali k vládě Piráti, kteří prosazují LGBT, kteří prosazují, to znamená všemožné sociální sexuální praktiky, kteří prosazují dovoz migrantů, kteří hrají komedii a hrajou si na socialisty a ve skutečnosti jsou to nejhorší slouhové různých bankéřů a lichvářů, tak ti se dostat k vládě, tak tuto zemi úplně zničí. Nemám, co bych víc dodal. Jsou to takový lháři, že i Halík nebo Babiš jsou vedle nich úplní amatéři. Ano, Piráti je největší nebezpečí naší země. Ano, takže jenom bych dodal, že ve všech ostatních zemích téměř nejsou vidět. V Německu se jich zbavili po prvním volebním období. Navíc jsou tedy spojeni samozřejmě se zelenými, a to znamená se zelenou sebevraždou a různými komediemi na téma oteplování ovzduší. Tak, hlasovací lístek 18. Komunistická strana Čech a Moravy. No, tomu není moc co dodat. No, kdysi byli komunisté strana, která prosazovala zájmy pracujících. Dnes tomu nějak moc nevěřím. Dnes mi to připadá hlavně jako soukromý podnik pana předsedy a jeho teda, řekni bych, hlavního koně, což je ta soudružka z Bruselu, že?
já říkám, že poslední komunista je tam Pepík Skála, což je nesmírně slušný, čestný člověk, a jestli mohu apelovat na členy KSČM, tak kroužkujte Pepíka Skálu, ten si to zaslouží. Je číslo 5 na pražské kandidáce. Až číslo 5, no to je přesně ono, takže byl odstraněn, tak aby se pokud možno nedostal. Na prvním místě je paní Semelová, no já nevím, no paní Semelová je to, čemu já bych řekl bolševický fanatik, ona tvrdí, že všechno bylo před listopadem výborné, to všichni víme, že není pravda. Byly věci špatné, pitomé některé, a byly i věci dobré, třeba se postavilo obrovské množství bytů, elektřina byla za pár halířů a tak dále. Některé věci zase moc nefungovaly. Největší problém tehdejší období byl přesně ten, který vidíme dnes. To znamená partajní nomenklatura, která ovládala stát. A tato nomenklatura vlastně zastavila veškerý vývoj za prvé svojí neschopností a za druhý podlézáním cizím zájmům. To je to tež, co vidíme dneska. Partajní nomenklatury ovládané různými lichváři, částečně cizími, a posluhování cizím zájmům. Po 30 letech jsme v podstatě tam, kde jsme byli. Rozdíl je ten, že před těmi 30 lety všecko tady patřilo našemu státu neboli našim občanům. Dnes nám tady už pomalu nepatří vůbec nic a jsme otroky cizáků. Před listopadem tady Rusům nepatřili ani ty Milovice, kde měli vojáky. Ano, takže je fakt, že ano, řada věcí byla dobrá, ale zase byla řada věcí špatná. Já myslím, že lidi jako Pepík Skála to dobře vědí a to by byl podle mého názoru nejlepší kandidát a bylo by třeba, aby vypakoval lidi jako je Filip a Konečná, kteří dělají jenom ostudu. Jsou to slouhové cizáků, jsou to sorošovci, jsou to euromarxisti. Já nemám nic proti tomu, aby si pan Filip vydělával svoje milionové honoráře od politiků a tak dále ve své advokátní kanceláři, ať si klidně podniká jako plantážník ve Vietnamu. Nevadí mi to fakt, ne, jestliže je šikovný, on hloupý není. Ale rozhodně to podle mého názoru není žádný komunista, není to žádný bojovník za naši většinu, občanskou většinu pracujících lidí. No a paní Konečná to už dávno tak zevropštěla, že už se na to nedá vůbec koukat. Hezké slovo, zevropštěla. Ta tady pravda není, ale říkám, podporujte Pepíka Skálu, zakroužkujte ho, protože to je, já říkám, je to poslední čestný komunista. Já to říkám taky, ano. Hlasovací lístek 20, ano. Nemám, co bych dodal. Podle mě to je druhá v pořadí sorošovská strana, zároveň strana pražské havlérky. Já nemám Babiš rád, můžete tedy říct, že já k němu nemám, řekněme, objektivní názor, dobře. Tak se po tého partaji podívejme. Co je tam, řekněte mi nějaké dobré lidi tam, kteří stojí za to, kteří nejsou sorošovci, kteří nedělají pro různé domácí a nadnárodní lichváře. Nenajdete tam nikoho. Přesně tak, taky skoro nikoho neznáme. No samozřejmě, ale to je kdekoliv prostě. To je přehlídka zlých a špatných lidí, ať jsou tady, ať jsou to ti zástupci v Bruselu. Nemůžu si pomoct, dobře, někdo říká, Babiš je podnikatel, on to teda částečně podnikatel je, ale hlavně je to slouha amerických zednářů. Je to člověk, kterému jde hlavně, aby se napakoval. Není jasné, proč vlastně odešel ze Slovenska. Podle mého názoru to není ani Čech, ani Slovák. Je to člověk, který zná hlavně peníze, kterému vlastně na této zemi vůbec nezáleží, pokud z ní nemůže dojít prachy. Nemůžu si pomoct, ale hlavně v tého straně nevidím žádné dobré lidi. Ten Patrik Nacher je sice inteligentní, to je sice hezký, ale je to hlavně dobrý komediant, který umí zahrát, ale jinak je to taky sorošovec. A k této zemi má asi stejný přístup jako ten Babiš. Takže jako volit ano, já ho volit nebudu. Samozřejmě porovnám-li Babiše s Fialou, tak Babiš aspoň nepobíhá v koženkách a neleze do zadku, do tlusté zadnice po Sltovi. Ale on leze do jiných zadnic, ono mezi nimi žádný velký rozdíl není. Takže strana 21. Otevřeme Česko normálnímu životu. No, tak to je zase taková strana, o které jsem v životě neslyšel. To jsou účelové strany. Vzniknouvší. To jsou to účelové strany vzniknouvší jenom kvůli volbám. Ano, aby odebírali hlasy. Ano, jasně. Ano, ano.
takových je tady několik. Ano. Moravané. No, tak no, to je to tež, to nemá cenu nikdy. Já nejsem Morava, mám sice tam, měli jsme tam teda nějaké příbuzné, nějak si tam ještě jsou, mám tam haldu kamarádů, no ale co chtějí prosazovat, nějaké zvýhodnění Moravy? Odtržení. Já myslím, že bychom teda všichni měli být asi tak nějak rovnoprávní a po každému podle toho, kolik udělá a kolik dostane. Když vidím takové Moravany, jako je Fiala, že no tak jako je mi z toho s prominutím na zvracení. No a tím jsme skončili. To byl hlasovací lístek číslo 21. Tak ještě bych mě zajímalo na váš názor na jednu věc. Já naprosto souhlasím se všemi vašimi vývody, co jste říkal. Já mám podobné názory. Ale teďka si musíme říct, co dělat. Já když si uvědomím... No, zaprvé by měli lidé nevolit lidi, kteří slouží cizákům. To je první věc. Za druhé by se měla eliminovat moc různých lichvářů, oligarchů a sponzorů a podobně. Za třetí by jsme měli vyčistit naše média. To znamená rozehnat tu Dvořákovu bandu v České televizi a to též udělat v Českém rozhlase. Jestliže má někdo soukromou televizi, budiš. Ať si tam relativně dělá, co chce, ale v tom případě mu nedávat žádné peníze. Ale rozhodně je třeba vyčistit česká média. Za další je třeba neustále šikanovat politiky, které volíte, aby dělali to, co vy chcete, protože oni jsou tam díky vám, oni nejsou nějaké geniální panstvo, které na nás kašle. Každopádně prosazovat referendum, referendum, referendum. Ano. Já ještě bych se tomu pak věnoval tu poslední vysílání před volbami, ono je to poměrně a krátce, pokud se nepletu, že jo? No a za 14 dní bude těsně před volbami, takže to bude opravdu, to řekl bych, takže tam ještě nejúdernější. V podstatě měli bychom prosazovat některé základní věci, což je odchod z Evropské unie, odchod z NATO, ano. Protože Evropská unie nás vyloženě olupuje, to je zločinecký podnik, to je svinstvo, které z nás dře kůži, které z nás dělá žebrotu a otroky. Nejvíc na tom profitují Němci a ty z toho pak živí ty svoje multikulturní lumpárny. Dovoz migrantů a podobně. Za další jednoznačně odmítnout zelenou sebevraždu, protože za chvíli skutečně nebudeme mít peníze na to, abychom si doma rozsvítili žárovku. Tady se rozhazují miliardy na nic, je to zlodějina a je to navázané přesně na tu Evropskou unii, odkud musíme odejít. Za další jednoznačně odmítnout ty neustálé tahy proti Rusku. My se hrneme do války s Ruskem, děláme jim na schvály, děláme problémy a výsledek je ten, že Rusové se nám vysmějí. Stačí, aby nám zavřeli plyn a zmrzneme tak, tady. Ano. A navíc to, co děláme, kdyby to mělo nějaký smysl. Ale dít na tom Krymu, pro Boha, ti lidé si v referendu, které se dá těžko zpochybnit, odhlasovali, že nechtějí být na té Ukrajině. A jsou tam spokojení. Nevím, já jsem tam nebyl, možná, že tam nějaký problémy taky jsou. Ale tak ty jsou ideální, ale faktem je, že ty lidé tam být chtějí v tom Rusku. Ne. Tak nevím, nač se neustále vyhlašují nějaké sankce kvůli všemožným hovadinám. Posíláme všude možně vojáky, naprosto nesmyslně. My přece nejsme žádný koloniální stát. To je další věc, kterou bychom měli dělat. Ukončit všelijaké zahraniční mise. Jestli si naši vojáci chtějí vydělávat statisícové platy, prosím, odejděte ze služby a služte jako žoldáci v cizině. Ale tady byste měli sloužit jako naši vojáci a chránit naši zem a ne někde provokovat konflikty a tahat se někde s černochy a muslimy, ať si tam žijou po svém. Tak, pane Kolere, ještě tam máme jeden téma, který já bych probral až po přestávce. Já toho mám víc, protože teď jsme udělali ty strany. Takže, já tady mám, je toho dost. Takže si to probereme po přestávce. Teď si dáme přestávku, abyste si tak odpočinul, hodinu se tady mluvil a po přestávce se dáme do dalších témat, ano? Ano. Ještě na 9 se budu těšit. Máme po přestávce a já volám pana Kolera. Slyšíme se, pane Kolere? Tak. Zatím se nám pan Koler neozývá, tak doufám, že dorazí. Ale už jsem zapnul mikrofon, už se vám ozývám. Tak jo, dobrý, tak ještě jednou dobrý večer. Pane Kolere, než se dostanete k těm vašim tématům, velice krátce, jako odborník, byste mohl se zmínit o té smlouvě
Velká Británie, Spojené státy, Austrálie a naprosté vyřazení Macrona a Francie, co se týče výstavby těch ponorek. No jo, no tak to je docela normální ekonomický a mocenský boj mezi imperialisty, že jo, jako musíme si uvědomit, že tady žádná demokracie není a nebyla. Svět je v podstatě naplněný imperialismem, já vím, že někdo mě nazve nějakým starým komunistou, bolševikem, ale bohužel ono to přesně ta kritéria splňuje. I my jsme v podstatě kolonie v rámci evropského imperialismu realizovaného Německem. Tam se, a nejenom my. Tam se taky jedná o to, že se, aspoň tak já to vnímám, a to je moje otázka, tam se to rýsuje, jako že by přesouval se zájem z Ruska, co se týče Spojených států, na Čínu. A samozřejmě ta Austrálie tam je jako po ruce. Nezdá se vám, no, že... Jistě, samozřejmě to, je... to částečně je pravda. Protože dneska Čína už je vojensky silnější než Rusko. Ona už je asi 10 let vojensky silnější než Rusko. To je základní faktor. Kromě toho Čína je závislá na námořní dopravě a to zásadním způsobem, protože Čína je téměř námořní velmoc, zatímco Británie nebo Spojené státy jsou teda dneska spíš Spojené státy, které to po Británii převzali, jsou námořní velmoc. To bychom asi mohli tady rozebírat Mahanovu doktrínu a geopolitiku a tak dále. Ale faktem je, že to je i normální imperialismus, ve kterém jde vždycky o trhy a zisky. V současnosti a samozřejmě už i dřív šlo i o suroviny. No a jako dodávka ponorek pro Austrálii, ono jich teda tam sloužilo asi 6 nebo kolik, no to asi nebylo tak divoké. Ale každopádně tam vyhrál francouzský typ Scorpion, jenomže Američani si prosadili svoje, takže tam budou dodávat svoje jaderné ponorky. No a samozřejmě jako Francouzi jsou naštvaní, protože přišli o velký biznis. No, je logické, že Američani chtějí použít Austrálii jako základnu směrem proti Číně, to nakonec bylo i za druhé světové války směrem proti Japonsku, že můžeme si připomenout boje vlastně o Guadalcanal, protože kdyby byly v bitvě o Guadalcanal vyhráli Japonci, tak se vylodili na severu Austrálie někde u Port Darwinu a měli Austrálani Američani poměrně slušný problém. No takže kromě toho se říká, že ti globální lichváři si chtějí v Austrálii na Novém Zélandě udělat takové nějaké úložiště v případě jaderné války, kam by utekli, až tedy díky jaderné válce bude vyhlazena většina amerických obyvatel, tak oni to tam úspěšně přežijí. Doufám, že ne, že někdo z těch bunkrů vytáhne. Ale každopádně je to především velký biznis. Totéž stejný problém vznikl ve Švýcarsku. Tam měli dodávat Francouzi stíhací letouny Rafale, no a nakonec se tam teda natlačili úspěšně Američani s typem F-35, tedy podstatně dražším, bych řekl. Jenomže Švýcaři na to mají, že co si budeme namlouvat. Začalo to tím, že rozkradli židovské zlato, které tam bylo uložené a že tam vesele brali z Německa ty vylámané zlaté zuby a ukradené prstény s osvětimi. K tomu není co dodat, tak oni taky díky tomu Švýcaři musí s prominutím držet hubu a mají tam 11% migrantů. Ale faktem je, že Švýcarsko se rozhodlo koupit teda drahé F-35, stejně jako se kdysi rozhodlo koupit drahé F-18 americké Hornety. No, takže oni pokračují v tradici a Francouzi jsou samozřejmě naštvaní, protože to jsou dvě velké dodávky, o které přišli. Takže oni budou dodávat snad ty Rafaly na Ukrajinu, že jo, zkrachovalý stát, který je úplně zhroucený, tak bude nakupovat drahé stíhačky. To je typická ukázka toho, kam to dotáhne stát, který je ovládán globálními lichváři. No my jsme na druhé pozici v Evropě, myslím, že my jsme druhá nejhorší žebrota podle toho vývoje a řekl bych, že kráčíme za radostného zpěvu ódy na radost hymny Evropské unie, že kráčíme ukrajinskou cestou, taky podle toho dopadneme. Poslední otázka v této oblasti. Macron se kdysi vyjádřil, že je mozkový trust na to mrtvý, že na to je mrtvý.
Takže není to jakoby odpověď, nebude se to a taky hned vyhlásil společně s Merklovou, že by se měly vytvořit spojené evropské ozbrojené síly, tedy ekvivalent NATO. Ty už prosím vás vytvářejí od 50. let. Já jsem to probíral na Slovensku svého času, si před půl rokem jsem tam četl tu genezi toho vývoje, no to je postavené na hlavu, prostě Evropská unie nemůže vytvořit efektivní ozbrojené síly, jestliže je rozvrácená sama o sobě. Každá armáda je obrazem svého státu, to je stát v malém. A jestliže je něco totálně rozvrácené a ekonomicky nahromadě a navíc ovládané ze Spojených států, tak jak tady můžou postavit fungující armádu, ta se jim rozsype. Tomu není co dodat. Teď se podívejte na ty výsledky v Mali, co jsme tam vybojovali. A to jsme tam od roku 2013. Ano, a teď vyhrožujeme, teda Francouzi vyhrožují, že pokud tam malijská vláda pozve Wagnera, tedy jeho soukromou armádu, takže ona z Mali odejde. No jo, to by byla pro ně úžasná záminka, aby mohli utéct z prohrané války, když to řekneme na rovinu. Tak to je totiž ta realita. Naši samozřejmě potáhnou jako poslední pitomci. Že jo? Jsme do toho... Mě by zajímalo, když jsme naházeli 16 miliardů Afganistánu, kolik už nás stála za těch 8 let tam Mali. No, to by taky zajímavé. To by měl někdo zaplatit ze své kapsy. Tak a teď to jste chtěl... posílá nás prosto nesmyslně vojáky. Vy jste chtěl ještě o něčem hovořit? No, já toho mám plno. Tak povídejte. Zaprvé jsme začali, co by měli teda naši, na co by měli naši voliči a nejenom tedy samozřejmě voliči SPD vzít ohled, když budou někoho volit. To znamená, zaprvé referendum. Jestliže tady není pořádné referendum, tak kterákoliv strana ho odmítá, doslova uráží svoje voliče. Nemůžu si pomoct, je to tak. To je urážka namyšlených politických byrokratů občanům plivanec do tváře. Prostě referendum je základ demokracie. Odchod z NATO, odchod z EU, jasně. Z toho NATO nakonec nemusíme odcházet tak rychle, stačí, když nebudeme někde válčit furt za cizí zájmy a za svoje peníze. Ale rozhodně odchod z koloniálních válek. Stačila ta ostuda v Afghánistánu. Ano, to byla ostuda, ano. Pro rozsazování mírového soužití, to znamená konec nekončících provokací proti Rusku postavených na cizích zájmech. To, co jsme ze sebe udělali, to nemá období. My jsme skutečně jak ti Ukrajinci. Konec sociálního parazitování. Já jsem se dozvěděl o dvou případech, jednoznačně existujících. Žena 20 let, nevyučená, je už absolvuje třetí výuční obor, kdy se opět nevyučí. Tři děti, všechny nemanželské, jedno dala matce. Měsíční příjem přes 50 tisíc od našeho státu. Takže k tomu bych dodal, teď si vezměte, co z těch dětí asi bude. A teď se schválil zákon 500 pro za každé vychované dítě pro matku. Já bych řekl, že by to mělo být posouzeno podle toho, co to dítě předvedlo. Protože tady máme ženský, který mají 6 dětí a všichni jsou to akorát paraziti, flákači a kriminálníci a za to jí budeme dávat 3 000 měsíčně navrch. Oni jsou tam nějaké podmínky k tomu, takže ono to není úplně tak docela jisté, že to bude úplně plošně. No, dovedu si to živě představit. No, každopádně... Podle mě by se mělo posuzovat, jak jsou ty děti vychované. Jo, to je základní faktor. Další, na co jsem narazil. Základní škola, 14-letý žák, opakující ročník, přichází do školy pod vlivem pervitinu. Má těhotnou romskou přítelkyni. Takhle vypadá naše školství. A to je přesně ten typ, za který by teda rozhodně matka neměla dostávat měsíční příspěvek. Jo, takže tady máme lidi, kteří na jedné straně nic nedělají, zneužívají systém, mají přes 50 tisíc měsíčně a máme tu lidi, kteří nebudou mít pomalu peníze na to, aby si mohli zatopit. Tam jsme to dopracovali za 30 let. Ano, důchodci většinou, to jsou na tom nejhůř, kteří celý život poctivě pracovali, tak teďka mrznou a to ještě před tím zdražením, protože už ten plyn byl takhle dost drahej a já si nedovedu představit, jak to ty důchodci, takhle, pokud jsou ty důchodci dva, tak to jakž tak jde, ale jakmile zůstane ten důchodce jeden, tak topit se musí stejně, že jo?
Je to hrozný někdy. Je to hrozný. A postivně pracovali. Je to lumpárna, je to svinstvo a je to výsledek té zelené politiky, zelené sebevraždy. Je to obyčejná zlodějina, která vůbec k ničemu nepovede. K žádnému zlepšení životního prostředí to nepovede. Je to jeden velký zlodějský kšeft. Ano, ano. A tak to navíc... další, co je třeba. Tak povídejte. Zastavení afroislámské migrace do Evropy. Jednoznačně islám je nebezpečný. Za další, návrat ke znalostnímu školství, konec výchovy blbců. Podpora domácímu zemědělství a soběstačnosti. Dneska jsem si byl nakoupit naše brambory a naše jabka. Musím říct, že jsem si fakt pochutnal. Na rozdíl od těch hnusných sušenek, co se prodávají přivezený buhví z druhého konce světa a někde v hypermarketech ještě za drahé ceny. Musím říct, lidi, prosaďme, ať se podporuje naše zemědělství. Prosaďme, ať máme opět naší národní výrobu léčiv a nejsme závislí na tom, co vyrobí nějaký cizáci za příšerné peníze. A rozežeňme lékárenské řetězce, které nás vyloženě okrádají. Další. Zastavení zdražování elektřiny, to už jsme tady probírali, lidi jsou tupí a stále neprotestujou. To by mělo být jedno z hlavních volebních témat. Není. Další. Konec očkovacího teroru. Jestliže se někdo nechce očkovat, nechme ho být. Jestli se někdo chce očkovat Sputnikem, tak mu ho dovesme. Mně to tu připadá, že evropské země závodí, kolik kdo spotřebuje Pfizeru, aby se mohli Američani napakovat. Ano. A, jim, a těm politikům je úplně jedno, že vlastně to očkování nemá téměř žádný pozitivní dopad. Když zjišťujeme, že očkovaní lidé se nakazí víc než neočkovaní, očkovaní lidé, pokud se nakazí, tak mohou nakazit ostatní. Takže jediné, co snad je teda pravda, že ti, co jsou nakažení, mají slabší průběh onemocnění. Proč není vedená medikace, premedikace, proč není vedená medikace? Ve velkém. To znamená izoprinosin, to znamená ivermektin. Tím se mohlo všechno vyřešit. Místo toho se do lidí snaží zuřivě nacpat bůh ví jaké genetické svinstvo, u kterého je naprosto nejasné, jaké bude mít dopady. Vrátit výpočet důchodů na původní verzi před Kalouskem. Místo toho, že tady přistrkujou lidem, aby je volili ve volbách. To je podle mého názoru základní faktor a na to by se měli důchodci na toto spojit a toto si prosadit. Bývalý výpočet, protože tady jsou žebrácké platy a od toho se odvíjejí žebrácké důchody. Takže tohle svinstvo, které způsobil Kalousek, by se mělo konečně vrátit. No. Další. Konec podpory politických neziskovek. Tady asi není co dodat. Copak my tady potřebujeme nějaké lumpy, kteří nám sem budou tahat migranty, kteří nám tady lžou, dělají cizáckou propagandu a podobně, kteří fungují jako rozvědka amerických zájmů, tak ať si je platí cizáci, ale od nás ani korunu. No a přitom dostávají 15 miliard. Ano, přesně, to jsou šílené peníze, to kdyby těch 15 miliard investovali do naší elektřiny, tak nemusíme mít drahou elektřinu. Ano, je to tak. A mluvíme o každoročních 15 miliardách. Ano, každý rok je to 15 miliardách. Takže takhle vyhazujeme, rozkydáváme naše peníze místo toho, aby se něco dělalo pro občany. Vrátit národní historii do médií, do školství, není co dodat. A potom česká média, to znamená český rozhlas, českou televizi, žádné trouby cizáckých zájmů vedených takovým lumpem, jako je Dvořák. A nejlepší je, že ta naše slavná opozice Spolu ti přesně tohodle Dvořáka podporují, jak diví. A tyto lidi chcete volit, kteří udělali z české televize žumpu cizáckých zájmů, která uráží českou historii? Řekl bych asi tolik všem, nejenom voličům SPD. Ptejte se vašich politiků, co vaše strana udělala pro občana této země za posledních 30 let, případně od té doby, co funguje. Myslím, že se budou mnozí potit. Někteří budou mluvit o nějakých fotbalových hřištích, pak zjistíte, že na těch hřištích nikdo není, maximálně tam jsou feťáci nebo tam močí psy, ale hlavně, že ta partaj dostala od těch, co to dostali, zaplaceno a že se na to brali peníze z Evropské unie, které pak budeme muset vracet. A takovýhle komedii jako hřiš, které nikdo nepoužívá, mosty pro medvědy a já nevím, jaké projekty všelijakých blbostí, politických flákačů, pseudosportovců a podobně tady máme plno. To je rozhazování peněz a okrádání občanů. Takže tady je skutečně se zeptat,
kolik jste postavili pro občany bytů, kolik stojí elektrická energie, protože tu si vyrábíme doma, plyn máme bohužel z ciziny. Jak jsme na tom z důchody, co jste pro to udělali? Myslím, že se budou potit jak říčná prasat. Na těch témat je daleko víc. Pane Kolere... Ano, a já jsem řekl ty, co jsem považoval za... Ještě bych připomněl smysluplné vyzbrojování armády, to si nemohu odpustit, když je to můj obor. Ano, ano. Že jo, připomněl bych skorumpovaný projekt nákupu zemědělských pick-upů, politicky skorumpovaný projekt nákupu zastaralých vrtulníků. No, to je. No a teď se řeší samozřejmě další, má se dodělávat nákup protiletadlových systémů. No. Zase to někdo brzdí patrně proto, aby dostal peníze, aby to nebrzdil, když to řekneme úplně na rovinu. Zase korupční svinstvo. Já můžu souhlasit do jisté míry s Ivanem Kratochvílem, že ten izraelský systém Spider je tady trošku atypický. Na druhé straně ono je to úplně jedno. My tu totiž pomalu nic typického nemáme. Máme tady poslední velký podnik, což je Caesar Defense, který jsou schopni vyrábět určitou část spektra výzbroje. Jinak byl vlastně náš obranný průmysl zlikvidovaný. Máme zbrojovku, která vyrábí ruční zbraně, ale ta patří nějakým fondům na Kypru a podobně. V podstatě poslední velká česká zbrojovka je CZ Defense, kde jako ten největší faktor je Tatra. A když to řeknu na rovinu, tak ta CZ Defense může přes svoje firmy Retia, přes VTU a přes svoje podvozky Tatra se podílet na těch raketách. Řeknu to úplně na rovinu, někdo mi možná nadává, že tady prosazují izraelské rakety, že tady prosazují dozbrojení, ale když to řeknu úplně na rovinu a natvrdo, pokud tedy imperialisti vyvolají válku s Ruskem, tak nám nehrozí, že sem přijedou ruské tanky. To se možná pak přijedou čínské. Ale nám hlavně hrozí, že nám bude něco lítat a padat na hlavu a na to potřebujeme protileteckou obranu. Ano. A z tohoto hlediska ten Spider není špatný a mělo by se to dokončit s tím, že tam je podíl našeho průmyslu, na který bychom neměli zapomínat, protože naše zkrachovalá ekonomika potřebuje se zpamatovat. Vždyť se podívejte, jak jsme dopadli s výstavbou bytů, jak jsme dopadli s cenou dřeva. Já jsem se byl podívat v Baumaxu, ne, Bauhausu, pardon, Bauhausu. A koukám na prkna. Když jsem je tam kupoval za 110 korun. No, dobře. Prkno 2 metry dlouhé, 20 cm široké, 20 cm tloušťka. Před asi půl rokem stálo 140, tak to už jsem si říkal něco o zlodějských sviních, když to řeknu na rovinu. No a byl jsem tam asi před třema nedělema. Jsem se tam byl ptát na radiátory, zjistil jsem, že ani nemají ty, co chci. Víte, kolik to prkno stálo? Ne. 426 korun. No. Ano, tak. Oni to píšou, že to strašně... Já slyším od kamaráda, který má stavební firmu, že lidi odříkávají zakázky na stavby, protože na to nemají. Ano. To, co se tady děje, to je opět ukázka naprostého svinstva. Tady vyletěly ceny úplně všeho. Doslova všeho. Od potravin až po cihly a prkna. Elektřinu nám jdou zase zdražovat, přestože si ji vyrábíme sami. A lidi mlčí a mlčí. Přitom to je podle mého názoru naprosto zásadní téma a nemají se co vymlouvat na nějaký covid. Kdyby ten covid řešili pořádně, to znamená medikací a premedikací, tak jsme tady neměli skoro žádné problémy. Kdyby dovezli Sputnik, tak jsme možná měli o pár tisíc lidí živých. A všecko je to jenom zlodějina. A všichni se tváří, že to tak musí být. Nemusí. Vyženíme ty politiky, kteří tyto zlodějiny a svinstvo podporují a je mi úplně jedno, jestli si říkají vláda nebo opozice. Je to úplně stejná banda, všichni podporují tu zlodějinu, která na nás tahne z Evropské unie. Protože Evropská unie, to je něco, co začíná skutečně připomínat Třetí říši. Ten teror, to množství toho, co jim tady patří, ta snaha tahat nás do válek, no to je přece něco, co jsme tady neviděli od roku 1945. Komunisti nás nikdy do žádné války netáhli. Zbrojili jsme, měli jsme obrovskou armádu, 217 tisíc vojáků, tisíce tanků, stovky letadel. A odrazilo se to na naší životní úrovni, která nebyla bůh ví jaká, ale v 60. letech byla srovnatelná s Francií. A odrazilo se to méně, než to, co vidíme dnes? Tak máte pravdu, je to hrozný. Ale jdeme na otázky, abychom zodpověděli nějakou otázku. Tady byla první, taky čtu taky první. Dobrý večer, dotaz na pana Kolera.
jaká nadzvuková letadla preferujete po ukončení činnosti Gripenů v roce 2027? Naší armádě jsou údajně nabízeny F-16, nová generace Gripenů a F-35. Děkuji za odpověď a zdravím pana Kapala. S pozdravem, Petr z Pardubic. Modernizovaný Gripen. Jasná odpověď. Jdeme dál. Zdravím do studia. Komedie se Stropnickým Maláčové na zničeniče SSD vyhovuje jako člence Aspen Institutu. Maláčové, ano. Samozřejmě. Její úkol je škodit České republice. Volič, ano. SPD Oldřich z Pardubického kraje. Pan Oldřich to napsal ještě, naprosto. Aby si to uvědomili, aby si to taky uvědomili voliči a členská základna ČSSD. Ano. Další dotaz. Zdravím pana Kolera a pana Kapala. Jaký je váš názor na paní Hanu Lipovskou? Karel z Brna se ptá. No jako, já jsem měl na paní Lipovskou dobrý názor, když bojovala proti té bandě Dvořákově, která udělala z České televize troubu cizáckých zájmů. Ve chvíli, kdy se připojila k Volnému, Wolfové a Bobošíkové v hlediska politiky, tak musím říct, že teda v mých očích značně poklesla. Já jsem tady o tom včera hovořil velmi dlouho, celou hodinu taky, takže se k tomu nebudeme vyjadřovat. Ano, poklesla. Tému první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pánové, tady je Bohdan ze Slezska, ze svojí partou. Zdravím pana Kolera. Chtěl jsem říct, že se vás zeptat na takovou vojenskou otázku. Teďka jsme vyčetli, že už Rusko testuje systém S-500. Co to očekává, jestli to bude nějaké nadčasové a tak. A jinak perfektní. A chtěl jsem říct, že já jsem mám dva sourozence. Matka byla 40 let na pokladně a má důchod 10 000. A všichni tři robíme celý život. Sestra v Praze. Já dělám 30 let, mám soustředný bratrovi, takže 28 roku a sestra je v Praze, takže dělá, celý život dělá. Takže vychovala tři děcka, které celý život pracují a má 10 000 důchodů. Jo, 40 let, to je ostuda. To je směšné, ano. To je kláči. To je kláči, ano. A Povalečka, která má tři nemanželské děti a jede třetí výuční obor, má přes 50 000 měsíčně. A takový máme úžasný stát. Jenom rychle, dneska přines mi kluk výsledky studentských voleb, jakých, co to týká, jak by bylo, dopadlo, tak 30% mají Piráti, takže teďka je poslední šance něco změnit, jinak budeme, jak se říká, je to ale nebojte tak. Se, nebojte se, ty děti totiž zestárnou a najednou zjistí, že taky mají úplně jiné zájmy. Je to zajímavé, vyprávěl mi kamarád. Mluvil se svým kámošem, který vždycky volil TOP 09. Zarytě volil TOP 09. Asi proto, že někdo má číro, někdo má zarostlou hubu. To je jedno. Ale udělal si na internetu takový nějaký program, tam je, ke které politické straně člověk patří podle názorů. No a on tam napsal ty svoje názory a vyšlo mu SPD. To jsme přesně u toho. Někteří lidé ani nevědí, koho mají volit. My jsme ani jako sbírku na pana Kolera, aby byla televize Koler, aby to se ty názory se v celé republice byly. Takže dobrou noc a vyžeňme pomocí voleb Dvořáka z České televize, já se tam můžu po 6 letech vrátit. Další dotaz. Dobrý večer, srdečně vás zdravím, vážení pánové. Chtěl bych se zeptat vašeho hosta, co si myslí o panu Faltinkovi a jeho zápisníku. Vyšetřil se něco a váš názor o situaci na Slovensku. Děkuji moc za odpověď Vašek z Jižní Moravy. Tak... Faltínek je poskok Babiše, k tomu není co dodat, jako tam to je, jsou jenom tahanice a komedie. Ano. Co se týče na Slovensku, já teďko momentálně poslední týden jsem to vůbec nesledoval. Odpověděl bych ještě na předešlý dotaz, to znamená S5C, je to těžký dalekonosný protiletecký systém, takže to se třeba nestřílí na drony, patrně je to nejlepší protiletecký systém ve své kategorii na světě. Ještě bych dodal k těm pirátům v rychlosti. Vycházejte z toho, že ty děcka, který dneska mají radost, když jim piráti umožňují nechodit do školy a chodit na demonstrace, když se budou moc nafetovat jako dobytek a skončí jako to 14-leté s prominutím hovado, o kterém jsem mluvil před chvílí, tak jim jednou bude 30
a zjistí, že by chtěli mít svoje bydlení, svoji normální rodinu, svoje auto a díky Pirátům to nepůjde. No. Protože pro Piráty je ideální systém vyhladit bělochy, to znamená žádná rodina, okrást je, budete bydlet jako dobytek někde ve stáji, všichni dohromady a budete všichni sfetovaní jako prasata a budeme vás tady nutit, abyste žili s nějakými barevnými migranty. Jo, tak to je v podstatě v kostce pirátská politika, jak já ji vnímám. No, to a to znamená, všichni. Že tohle dojde i části těch mladých. Je to jenom otázka času. Kéž byste měl pravdu, anebo se úplně zblbnou. To je taky druhá možnost. V tom případě to tady bude potom jednou vypadat jako v Sýrii. Ne? Přesně tak. Další. Nebojte se, pane Kolere, že budou volby sfalšované? Přijde mi divné, volby budou určitě že ten sfalšované. Babiš vede vždy s takovým náskokem, ptá se Ivana. No, ty ne, jsou, má pravdu, vždycky jako jsou sfalšované. Volby budou sfalšované určitě. Já jsem k tomu četl zajímavou publikaci o volbách ve Spojených státech a krásně se k tomu vyjádřil Stalin svého času. Není důležité, kdo hlasy dává, ale kdo je sčítá. A hlavně, jak se to bude vkládat na tom ústředí do těch počítačů. No, kdo je sčítá, to je obecně řečeno, že jo, o tom byla napsaná celá kniha ve Spojených státech, jak byly sfalšované volby ve prospěch George Walkera Bushe, tedy mladšího Bushe. Přesně o tom to je. A přesně stejné podvody vidíme ve volbách u nás. Tady je celé spektrum nátlaku na voliče a končí to v podstatě podvody na počítači. Takže další dotaz, zajímavý. Dobrý večer, chtěla jsem se zeptat váženého pana Kolera, jak je možné, že papež Jan Pavel II. Byl svatořečen. Jsem posluchačka Kazus Belli. Děkuji za všechno i vás z Prahy. Volička čtyřky a kroužkuje čtyřku. Výborně. No to je jednoduché. Čím větší lumpa hnusák, tím větší svatořečení. Já věřím, že budou svatořečit i toho současného heretika. Jako, proč by nemohli svatořečit dodavatele cyklonu B do Osvětimi? Když jako se podíváte na ty souvislosti potom. No tak to snad ani nebudu rozebírat, jo? Protože to je zbytečný. To je všecko v podstatě počínaje vznikem Fedu za prezidenta Wilsona. A tento vývoj akceleruje. Akceleruje především v období pro druhé světové války a podstatně ještě víc od přelomu 80. a 90. let. V podstatě všechno je tendence pro nový světový řád ze strany globálních lichvářů. Máme tady další telefon. A součástí toho je i ten podvod s Janem Pavlem II. Podvod s Valesou, kdy Valesa to byl takový podvodník, že nakonec Poláci, bohužel tam odsud nám chybí vlastně informace z Polska. Když on šel do prezidentských voleb a dostal 2% hlasů. Ano, oni ho vyhnali. No. Tak teď ten telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Jana, paní Jano, paní Jano, hodně stručně, prosím. Chci se zeptat, prosím pěkně, má Tomio vliv na to, jak vypadá kandidátka v Praze? Otázka jedna. Myslíte si, že by byli schopni, pokud by byli ve vládě, oddělit důchodový účet od klasického jako celého státního rozpočtu, aby to bylo prostě sledovatelné? A chci se zeptat, neměl by už někdo hovořit o tom, že u těch Romů a podobně bývají otcové, dědečci bývají otci a tak dále, neměl by se někdo zabývat tím, že by to mělo být incest a trestné? To by mě zajímalo. Tak paní Jano, to jsou všechno otázky na Tomia Okamuru, který tady bude v pondělí. Dobře, takže to nechte na pondělí. Hele, co se týče Tomia Okamury a těch kandidátských listin, samozřejmě on tam má velké slovo, ale bohužel jsou tam i jiné vlivy. Za druhé, oddělení důchodů. No takhle, to, pokud se SPD dostane, i kdyby se stala vládní stranou, tak nebude rozhodující vládní stranou. A je otázka, jestli by Babiš na to přispěl. Pro Babiše je docela zajímavější nechat ten špinavý kalouskovský výpočet důchodu a vždycky důchodcům něco přihodit, aby vypadal dobrák a získával hlasy. On proto určitě nebude a najdou si proto milion výmluv, proč to neudělat. Za třetí, paternita Romů. Budete se divit, ale o tom před asi 3 lety na toto zaútočil Babiš a snesla se na něj smršť
nenávisti ze strany právě těch našich opozičních stran, které se rozčirovaly, jak může Babiš tvrdit něco takového, že jaksi v romských rodinách je to pomíchané a že tam dochází k incestu. Přitom je tam k tomu incestu skutečně, řekněme takhle, není to ve všech romských rodinách. Tady si musíme uvědomit jedno. Romové nejsou jednolitá skupina, zrovna tak jako třeba Židé, kteří jsou obětí různých primitivních antisemitických představ. Tak máme, Romové v podstatě jsou, existují ve třech skupinách. Jedna jsou ti, kteří jsou naprosto integrovaní a které téměř jako Romy ani nevnímáme. Já mám takové dva kamarády, podnikatele, znám Romku, která pracuje v bance, znám Roma, který pracuje v bance. U těchto lidí určitě k něčemu takovému nedochází. Ale bohužel někde v Chánově nebo tamhle v Luníku, kde si málem před nimi klekal ten Kašpar František, tak tam se tyhle věci dějí. To je vcelku prokázané, dějí se tam i další svinstva a nikdo to nechce řešit, aby nebyl obviněn z rasismu. Ale bohužel, pokud se tady nebudou věci řešit a budou se zametat pod stůl, zatajovat, tak nikdy nebudeme svobodná a demokratická společnost a budeme bordel a svinčík značky Evropská unie. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Opět bezkonkurenčně nejlepší pořad v naší zemičce. Mohl bych prosím poprosit, koho kroužkovat v rámci SPD v Jihomoravském kraji? Moc děkuji. Petr z Rousínova. Jestli se nemýlím, tak je tam poslankyně Lucka Šafránková. Ta se jeví jako velmi pracovitá, velmi dobrá. Takže já osobně bych doporučil, a myslím, že kandiduje v Jihomoravském kraji, tak bych doporučil kroužkovat právě Lucí Šafránkovou. Jo, a ve Zlíně Jardu Holíka. A ve Zlíně Jardu Holíka, no. Tak další dotaz. Tak ještě dám. Zdravím vás, pane Kolere. Také jsem váhal kvůli poměru pražské SPD. Proto jsem podmíneční volič. Momentálně je to ale jediná možná cesta nejmenšího zla. Jestli zklamou, tak založíme hnutí s názvem Raus. Možná i tím příslušným vykřičníkem. Zgrajšachtování u mě nepřichází v úvahu, píše Petr z Dětkasu. Je to pravda. Já se domnívám, že opravdu to bude mít ale SPD velice těžké. Za prvé zase seberou určitý procento hlasů. Proto je potřeba, aby získalo co největší procento, aby ty, protože jich seberou zase. Posledně jsem měl informace, že to byly mezi 2 až 3%, že jich to sebrali a dali to právě topce a těmhle těm, aby se tam dostali Lidovci a Pirátům. Takže je potřeba co nejvíc volit. A uvidíme. Nesedět doma a případně kroužkovat, protože to, že se tam dostávají lidé, kteří tu stranu nereprezentují ani svým myšlením, to je jenom snižuje hlasy. Nenechat se odradit ani těmito individui, které si tam někdo prosazuje, a jít k volbám a kroužkovat. Jedině to je jeden kroužek jednoho člověka. Jeden kroužek jednoho člověka, přesně tak. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Kovere, u telefonu Mirek Suchopál, Solbergu z Německa. Já jsem teda neslyšel celý pořád, jenom kousek, vy jste tam zmiňoval několikrát Posilka. A tak bych se vás, pane Kovere, chtěl zeptat, jak byste vyhodnotil výrok spolkového kancléře Sédra na srazu Sleťáků s tím, že by si zasloužili vyhnaní Nobelovu cenu míru. Děkuju pěkně, přeju hezký a příjemný večer. Naschledanou. Naschledanou. To je přesně ukázka toho, že Německo zůstalo dědicem nacistické Třetí říše. To je přesně ono. Já bych připomněl jeden málo známý fakt. Sudeťáci jsou totiž jediná skupina Němců, u které nebyla provedena denacifikace. Myslím, že to mluví za všechno. Za všechno, ano. A já tady řeknu zase jeden málo známý, téměř neznámý fakt. Nobelovu cenu, všechny Nobelovy ceny za vědu vydává Švédská akademie věd. Nobelův výbor, Akademie věd. Jediná výjimka je cena za mír, teda Nobelova cena míru, kterou nevypisují nebo neudělují švédští akademici, ale norská vláda, která si kvůli tomu utvořila vlastní výbor Nobelovy
ceny míru. To znamená, no a vemte si, že to nemá žádnou žádný smysl. Nobelovu cenu míru dostal terorista Yasir Arafat, ano, a dostal ji Obama, za kterého vedla Amerika x kolonialistických a imperialistických válek po světě. Sedm, takže takhle to vypadá s tou cenou míru. Přesně tak. Foj. A nevědí, že to neuděluje ten Nobelův, ta Akademie věd, ten Nobelův výbor, ale Norové. Proto taky vůbec není uznávaná ta cena. Tak další dotaz. Zdravím oba vážené pány, souhlas s každým slovem pana Kollera. Omlouvám se za neznalost, mohli byste vysvětlit, co znamená kompetenční školství? Co jsou kompetence, samozřejmě vím, děkuji, Olga Králová z Dobronína. Znalostní a kompetenční školství. Takhle, to je asi, to by tady měl rozebírat odborník, ale v podstatě znalostní školství u nás fungovalo do roku 2001. To bylo školství, které bylo převzato z předlistopadového období, musím si to překoktat do pytlíku a přebrat koukam, a bylo založeno na znalostech, na konkrétních znalostech. To je školství, které tady fungovalo za první republiky, které tady fungovalo za předlistopadového režimu a které tady fungovalo do roku 2001. Kompetenční školství, to už je v podstatě přechod k tomu, co vidíme dneska. To znamená, že už nejde ani tak o ty znalosti, ale o různé okecávačky, o různé politické, ideologické šaškárny typu multikulturalismu, sexuálních úchylek a podobně. Výsledek je, že nám přicházejí lidé, kteří jsou nepřipravení znalostně pro praxi a mnohdy nepoužitelní, a ti končí v neziskovkách, kde končí jako obyčejní žvanilové. Nebo já se když tak poptám na přesnější rozbor do budoucna, ale to je vlastně jenom ten úplně nejzákladnější pohled. Ale přechod od kompetenčního, od znalostního ke kompetenčnímu školství znamenal základní krok k zhoršení kvality absolventů českého školství všech stupňů. Já k tomu opět dodám, to znalostní školství, které jsme absolvovali my starší, tak to bylo na základě pamatování si určitých základních věcí, naučit se tu látku. Oni to teďka pejorativně nazývají memorování. Kompetenční školství, to memorování, to znamená učení se nazpaměť, třeba násobilky, tak odvrhnou, že to je neetické, a kompetenční školství prosazuje, aby si ty lidi uměli podívat na to, kde to je. Rozumíte? Přesně tak. Ano, a výsledek je, až vám dojde baterka v mobilu, tak zůstanete blbem. Přesně tak, ale výsledkem, pane Kollere, je to, že v podstatě ty děti, ty studáci, kteří vycházejí dneska ze středních škol, tak podle opravdových pedagogů a znalců mají menší znalosti, než my vycházející z devátých tříd kdysi. A středoš... Ano, a než učni. A než učni, ano. Já bych to doplnil jednou věcí, totiž ten vývoj, který tady probíhá 30 let, připomíná čínskou kulturní revoluci. Tam také se do toho vložili umělci, počínaje, já nevím, druhou nebo kolikátou ženou Mao Tse-tunga. A výsledek byl naprostý rozvrat Číny. Byl to útok proti starší generaci, útok proti historii, útok proti školství. No, no. Jenomže tam se bohužel, nebo bohu dík, se v Číně našel Teng Xiaoping, kterému mimochodem rudí gardisté zmrzačili, když ho vyhodili z okna, že skončil na invalidním vozíku. No a skončilo to tím, že Teng povolal armádu a ta tu bandu srovnala. Bohužel u nás nemáme Tenga ani tu armádu. Je to tak. Takže se tady plbne a ničí už víc než 20 let. A ještě řeknu, je to přesně podle vzoru Spojených států a západní Evropy. Já jsem nedávno, pane Kollere, četl, že... To jsme přesně řečeno u těch kompetenčních kompetencí. Tam dneska na předních liniích jsou Čína, Japonsko, Vietnam, Singapur, myslím, je úplně nejvyšší, a nejnižší hodnoty v Evropě rozsahují Němci. Je to kdysi tak? Nejvzdělanější kulturní národ, který měl nejlepší techniku, dneska jsou to největší blbové. Máme tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Máte, pane Kollere, nějaký názor na umělé snižování počtu obyvatel na planetě? A dále existují nějaké vojenské... Je to naprosto logické, vychází to
Vlastně vychází to z programu Ježíšmarja Rothschildův spolek, fungoval tam Robejšek, jak se to jmenuje. No, máte na mysli Římský klub? Itálii. Římský klub, ano. To byl vlastně první protokol nebo první zpráva Římského klubu. Takhle, problém je v tom, že oni mají pravdu. Lidstvo je přemnožené, jenomže není přemnožené v Evropě, tak, ale je přemnožené v Africe a v Asii. A tam je třeba s tím snižováním začít, a ne, že budou vyvražďovat bělochy a vozit sem černochy. Tím se vůbec nic nezmění, ani to neodpovídá tomu základnímu směru toho Římského klubu. To bychom měli na celý pořad, ten Římský klub. Nejenom římský, ono tam je i trilaterální komise, která se tím zabývala. Dobře, ale ta už z toho vychází. Původní a v zásadě správný názor, že lidstvo je přemnožené, pochází z 60. let. Římský klub, který byl vytvořen na základě vlastně vědecké skupiny vědců, mezinárodní, byla to početně omezená skupina a za založením stály Rothschildové. A výsledkem toho, jestli se pamatujete, pane Korleno, určitě pamatujete, protože vy jste chodíc encyklopedie, výsledkem toho, to bylo to v 64. roce. Víte, co jste teď řekl? Ne. Vy jste řekl to, jak mě nazývali u vojenské kontrarozvědky. Jo, to jsem nevěděl, já jsem tam nebyl. Takhle mi před 35 lety říkali u vojenské kontrarozvědky. Jo, ne, ale že výsledkem toho byla toho zasedání toho Římského klubu a té vědecké ty byla i ta pozdější čínská cesta jednoho dítěte. Ano, a Číňani na tom vyhráli. Ano, ano. Tak, tady další... není co dodat, jako názor dobrý, ale to, co se provádí dneska, to je genocida bílých Evropanů. No to je přesně... Američanů, ale bílí Američani jsou v podstatě bílí Evropani, že jo? No, ale to je v podstatě tažení proti bílé rase všude na světě. Ano. Tažení proti bílé rase tohleto. A je to přesně to, kde se to vždycky zvrtne. Všecko se vždycky zvrtne v to špatné. To je, ale teďka tady mám ten dotaz ještě od paní Emy. Existují nějaké vojenské praky? No, armáda praky nepoužívá, ale prak se dá použít, když máte dostatečně silný prak a dáte do toho ocelovou kuličku, tak s tím prostřelíte sklo dírkou, jako když do toho střelíte z pistole. Já jsem zaregistroval jsem to někde u nějakých speciálních jednotek, že to používali k čemusi. Jo, oni ty praky jsou různých typů, z některých se střílí větší předměty, ale že by to bylo vyloženě jako oficiálně ve výzbroji armády, nevím, nezakopsem o to, ale skutečně prak může být velmi úspěšnou smrtící zbraní. A velmi dobrou zbraní na obranu, proto taky je v západní Evropě prak zakázán. No tam je zakázány kasr. No ano, ano, ano. I vzduchovky. Helejte, v Anglii jsou zakázány, pokud se nemýlím, i vzduchovky. Proto tam taky kriminalita s použitím zbraní vzrostla 14. No. Oni chtěli všechno pro to, pane Kolere, aby, to je poslední otázka našeho pořadu dnešního, jak to nedělají ta Evropská unie všechny tyhle ty zákazy, co se týče sebeobrany, proto, abychom se těm muslimům nedokázali ubránit? Přesně tak, chtějí zesílit teror. A to oni si neuvědomují. Byrokratickým terorem k teroru fyzickému. Podívejte se, to jsou všechno vydíraní alkoholici a sexuální devianti a feťáci v Evropské unii. Se podívejte i na některé naše europoslankyně, ten kok kouká z očí, aby mě nehonili po soudech. Jo, ale ty udělají v podstatě cokoliv, aby mohli přežít, a začíná to lidmi, kteří naháněli Židy za druhé světové války do plynových komor. Je to tak. Pane Kolere, díky za to, že jste si na nás udělal čas. Za 14 dnů bude těsně před volbami, tak se budu těšit na ten pořad, protože to budeme muset vzít opravdu hodně tvrdě, protože se bude jednat to všechno. Teďka se bude v těch volbách... Spíš pozdě. A já bych jenom zopakoval to poslední. Ptejte se politiků, co jste vy a vaše strana udělali pro občana této země. Ne pro nějaká koryta a něčí banky, něčí hřiště. Co jste udělali pro konkrétního jednoho občana této země od vzniku svojí partaje? Věřte mi, budou se potít jak říčná prasata. Je to tak. Pane Kolere, díky moc. A já se zase ozvu a... Bylo mi ctí, jako vždy. Budu se těšit za 14 dní. Dobrou noc. Dobrou noc.
Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Martinem Kollerem. Já mu ještě jednou děkuji a ode mě to je taky všechno. Teď přidáme písničku od Josefa Fouska. Lidi, tohle to je demokracie. Ta písnička už je strašně stará, ale furt platná. A potom předám vysílání dalšího. Akorát tu demokracii furt nemáme. Ne, nemáme, ale pan Fousek už je na tom špatně. Já jsem s ním mluvil, chtěl jsem ho do rádia, ale už nechce. Je to škoda, byl to velice, velice moudrý a vtipný člověk. Takže ještě jednou všem, pane Kollere, vám i vašim našim posluchačům dobrou noc.